Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes máme mimoriadny diel, keďže snáď po prvýkrát za nejakých 40 dielov máme zahraničných hostí, hneď dvoch. Martin Pánek, viacerým snáď ho už nemusím predstavovať, ale priamo z Prahy, dúfam, že sa nemýlim. Priamo z Prahy, riaditeľ Liberálneho inštitútu. V minulosti ty si pôsobil aj ako poradca v Európskom parlamente, to už neplatí? To už neplatí, no. Už som zpátky v Praze. Komu si radil? Vladimirovi Remekovi? Kežby. Radil som nejdřív jednomu Čechovi a pak niekoľka Britům. Takže si to takto internacionálne pojal. Super. No a druhý pán na holenie, Jiří Nohejl, ale z ďalekého amerického Aspenu. Jirko, Aspen, to je to lyžiarske stredisko pre hollywoodské hviezdy. A oni ako čo, po večeroch počúvajú nejaké ekonomické prednášky, alebo čo robí? Přesne tak. Ne. Aspen je hrozne zajímavé místo, protože bylo založené pôvodne práve ako veľký think tank, který se jmenuje Aspen Institute, asi možná znáte to jméno, který se potom rozšířil do celého světa, ale původně na konci 40. let to Walter Pepke založil jako think tank, který měl znovu obživit německou filozofii. A lyžařské středisko se z toho stalo až potom. Teda původně to byla úplně těžařská destinace, sem jezdili prospektoři těžit stříbro. No a když zrušili bimetalismus koncem 19. století, no tak se to tady celý rozpadlo a Pepke to potom znova v koncem 40. let jako postavil znova jako think tank, no. Ale platí, že když jdeš do obchodu, tak tam stretneš DiCaprio, jako si kupuje šušťáky. Tak to určitě platí. Ne, neplatí. Oni se toho většinou ty hvězdy vyhýbají a tam člověk se jakoby mezi ně úplně nedostane. Občas tady jsou paparáci, který fotí Paris Hilton, protože tak chce být vidět, ale to je tak asi jediná, která chce být vidět, no. Takže ekonom a pokoj na prácu. přesně tak. Super. No, samozřejmě já s oboma panmi nevolám náhodou, ale preto, lebo vy a ještě třetí spoluautor, Mojmír Hampl, jste vydali před pár dňami analýzu alebo štúdiu, která se týkala potravinové sebestačnosti. A bolo to kvôli tomu, predpokladám, že máte tam na stole ten zákon, ktorý nejakým spôsobom českú potravinovú sebestačnosť chce zvyšovať. Tak ja nejdřív pozdravím diváky a divačky podcastu. Na vršku sa to jmenuje, som to správne pochopil, je to tak? A ten zákon vlastne, ten původní zákon, který předložila vláda, jenom implementuje nebo takzvaně transponuje nějakou směrnici a nařízení Evropské unie. To je v podstatě neškodná věc a ta vláda a ten parlament to stejně musí schválit. No a k tomu přidala skupina poslanců z různých stran, ale 11 je tam z ANO, premiéra Andreje Babiše, a 9 jich je z SPD, což jsou Okamurovci, něco jako Kotlebovci. A dalších 5 poslanců se k tomu přidalo a ty podali pozměňovací návrh, podle kterého by Česká republika v roce 2027 měla být 85% soběstačná, co se týče potravin. Ten pozměňovací návrh je kratoučký a v podstatě všechno předává ministerstvu, aby ministerstvo vypracovalo prováděcí předpis. Takže oni vlastně len zadali cíl, ale ještě nepovedali, jakým způsobem ho chcou dosáhnout. Tak tomu mám rozumět. V tom zákoně jsou 3 obecná kritéria, jak se pozná česká potravina, ale třeba Coca-Cola, co se stáčí tady v Praze kijích, podle nich neumí poznat, jestli je česká potravina nebo není. A Coca-Cola je to jedno, ona se nechce marketovat jako česká potravina, takže teď to nemusí řešit nějak. A ten pozměňovací návrh tam přidává 4. kritérium, že pokud to nevyhovuje ani jednomu z těchto kritérií, tak ještě bude seznam, co jsou teda české potraviny. V té analýze jste byli mimořádně kritický k jakýmkoliv nápadom na sebestačnost. Čo byly vaše hlavné argumenty, že proč je to debilný nápad? Tak já nechám Jirku mluvit, jestli chce. No určitě můžu. Tak ten hlavní asi argument
zná většina ekonomů a jde až k historii zpátky až do roku 1776, kdy Adam Smith vydal svoje Bohatství národů a posléze na něj navazoval David Ricardo a my jsme právě ukazovali na to, že je málo věcí, na který se ekonomové tak shodnou, jako to, že volný obchod a právě ať už ústy Adama Smitha nebo Davida Ricarda, tak ten volný obchod byl většinou vztažený právě k zemědělství a k potravinové soběstačnosti, respektive bezpečnosti, schopnosti jednoho státu zajistit bohatství, dostatek potravin pro svoje obyvatele. A oni ukazovali již tenkrát v tom 18. století a začátkem 19. století, že jediná cesta, jak dosáhnout té bezpečnosti, to udržitelnosti v potravinách je ten mezinárodní obchod. A samozřejmě my jsme tím pádem vycházeli z té teorie komparativních a absolutních výhod a ukazovali jsme v té studii, že to, aby náš, naše potravinová, aby jsme byli udržitelní v potravinách, tak naopak musíme vstupovat na ten mezinárodní trh. A, no a některé ty naše argumenty primárně vycházely z toho, že v případě, že nařídíme povinné procento těch potravin, to znamená od 55, ten zákon začíná na 55 pro příští rok až po 85%, tuším v roce 27, tak když to nařídíme, tak v podstatě dojde k tomu, že omezíme nabídku, respektive rozdělíme nabídku, které ty naši spotřebitelé čelí na dvě části a ta jedna bude velmi neelastická, ta hlavní těch 80% bude velmi neelastická, což díky tomu dojde k poklesu množství potravin, které budou k dispozici a zároveň k růstu jejich ceny. Čím si to vůbec vysvětlujete, že takéto politiky jsou vždy zamerané primárně na potraviny? Proč se nikdy nehovorí o topánkách, pneumatikách, chladničkách? Vždy jsou to ty potraviny. No, to já sám jako úplně nevím. Já jsem nedávno přikládal článek prezidenta iniciativy pro volný obchod Dana Hanana, který o tom psal, že taky to kolem sebe pozoruje i u poslanců konzervativní strany v Británii, že mu říkají, ale teď přece musíš uznat, že musíme být soběstační v potravinách. Lidi nějak z nějakého důvodu vnímají potraviny jako na jednu stranu pochopitelně, že když se uzavře obchod se vším, tak ty kombajny nám sice možná budou chybět, ale ne tolik jako ty potraviny a ta představa těch lidí je, že ta soběstačnost zvyšuje tu takzvanou potravinovou bezpečnost, ale jak nám říká prostě logika té teorie, jak nám říkají empirická data ze všech možných koutů světa z historie, tak naopak čím vyšší je potravinová soběstačnost, tím nižší je ta potravinová bezpečnost, protože on to říkal včera v diskusním pořadu v televizi bývalý ministr Marian Jurečka, který je ze spolunavrhovatelů, ten to říkal právě přesně naopak. On říkal, no, když se někde ve světě něco stane, něco jako ta současná pandemie, tak my, když budeme potravinově soběstační, tak nás to nezasáhne. No, jenže tam samozřejmě chybí ta úvaha, co když se to něco stane u nás, že jo. Tak nemáme kde brát. Zatímco teďka, když máme diverzifikovanou tu nabídku, tak v podstatě není možný a ani ta pandemie to dokazuje, že není možné, aby ten svět byl zasažený všude stejně. Takže jsou oblasti i dneska, které jsou zasaženy méně a dají se diverzifikovat nákupy do těch oblastí. Ale já jsem dneska viděl taky pěkný tweet od Petra Bartoňa, že v podstate v kalorickej hodnote je Česko pomerne bezpečne sebestačné. Len to nazeranie na tú sebestačnosť zo strany politikov nie je, že ratajú kalórie, ale oni si pozerajú hoviezí maso, drúbež, brambory, koľko percent dovážame a vlastne si vytvárajú takéto zoznamy, že čo je české, čo není české, koľko akej komodity. Ale vy tam rozoberáte aj ďalšie aspekty, lebo hneď druhé v slede väčšinou býva, že tie lokálne potraviny, to je také prirodzenejšie, to je proste zelené, no vláčiť nejaké zo Španielska niečo, alebo z Južnej Ameriky,
to je proste neprirodzené, to je proti prírode a my by sme mali ako konzumovať to, čo je tu okolo nás a čo tu dopestujeme, lebo to je zdravšie, menej to škodí prírode a je to proste paráda. Ale vy ste v rozpore aj s týmto. Ja si nejsem úplne istý, jestli sme přímo v rozporu s nejakým tvrzením, ktorý vychází z medicíny nebo ze zkoumání toho, jaký kalory by sme měli konzumovat. Ta naše pozice bude taková, že by si to měl rozhodnout ten konkrétní člověk, protože v České republice rozhodně nežijí pouze lidé, kteří jsou geneticky, nežijí lidé, kteří jsou naprosto geneticky shodní, to znamená, pro některé lidi může být tím nejlepším příjmem vitamínu jablko a pro některé lidi může být naopak nejlepším příjmem například pomeranč. Takže, ale my v té studii primárně nerozporujeme to, zdali pro určitý genetický fond je dobrá nějaká nebo jedna nebo druhá potravina. Spíše ta studie se nese v tom duchu, že je těžko říct, co vlastně je ta naše domácí potravina a co není naše domácí potravina, protože my teoreticky, když Martin zmiňoval tu diskuzi včera v televizi, tak tam se často říkalo, ať už Marián Jurečka nebo ministr Toman, tak ten jejich argument byl, no my samozřejmě chceme být soběstační jenom v těch našich domácích potravinách. No a ta naše studie se vede v tom, že jako, co to je ta naše domácí potravina. My si dokážeme určitě představit, že můžeme být soběstační ve výrobě banánů. Tam jenom u těch banánů je vidět, že ta nabídka se posune tak, jakoby, ta nabídka bude tak malá a tak neelastická, že ty banány budou jako k dispozici jenom malý skupině lidí, ale můžeme být v nich teoreticky soběstační. Takže můžeme být soběstační ve všem, jenom je otázka, že v některých věcech ten pokles té nabídky nebude až tak zásadní. Takže já bych jako k tomu chtěl říct, že naším jako primárním cílem bylo ukázat, že spotřebitelé preferují různé potraviny a že si dokážeme představit soběstačnost ve všech těch potravinách, nicméně Česká republika není nejefektivnějším producentem mnoha z těch potravin a často není producentem ani těch potravin, které jsou u nás původní. Zajímavé bylo, že častým příkladem těch původních potravin, které bychom měli být soběstační, jsou brambory, o kterých jako víme, že původní nejsou. To znamená, my spíš jakoby rozporujeme tu efektivitu spíš než nějaké lékařské znalosti o nejlepší potravě. No, já jsem k tomu chtěl poznamenat, že spousta lidí si myslí, že ten environmentální dopad toho cestování potravin je velký, ale jak my tam právě říkáme v té studii, tak když se podíváme na data, tak to vůbec není. My jsme vycházeli ze studie, co napsali Pour a Nemesek, nebo Němeček má takový český jméno. Ti to zkoumali a zjistili, že když si vymyslí úplně extrémní případ, že teď nevím, které potraviny se to týkalo, že se doveze teda přes, já nevím, půl Evropy nebo půl světa a oproti tomu, když si to dojdu nakoupit k farmářovi o kus vedle, tak to ještě řekli, to ani žádný environmentální dopad nemá, to, že jsem šel pěšky, což evidentně taky není pravda, ale to jsem taky musel spotřebovat nějakou energii, ale dejme tomu, tak ten rozdíl v těch emisích je 8%. V takovém extrémním případě, protože lidi si často myslí, a mluvil o tom i Václav Klaus v rozpravě ve sněmovně, že potraviny lítají letadlem, a to vůbec není pravda, jak oni tam píšou, tak letecká doprava má na svědomí jenom 0,16% takzvaných potravinových mil a letecká doprava se v podstatě prostě nevyužívá pro převoz potravin a samozřejmě je to možná neintuitivní, ale na těch velkých vlacích a nákladňácích a lodích jede strašná spousta potravin, takže když se to rozdělí na ty jednotlivé kusy, tak těch emisí je málo, zatímco když to veze nějaký zemědělec tady na traktoru z vesnice do vesnice, tak to uveze mnohem míň a ten dopad přepočtený na ty kusy je samozřejmě větší, nebo vychází to
nevychází už to tak příznivě, prostě ta, ty emise té dopravy vydělené počtem kusů. Ľudia podľa mňa aj zanedbávajú úspory z rozsahu, že síce možno zo Španielska tá cesta spotrebuje nejaké emisie, na druhej strane, ak je tam úrodnejšia pôda, viac slnka, treba menej hnojiva, menej závlah, menej traktorov musí chodiť a riešiť tam nejaké problémy s tými rastlinami, takže z tohto hľadiska sa to môže aj vyrovnávať alebo dokonca prekonávať. Ale vy ste tam mali ešte jednu zaujímavú vec, ktorú ja preložím do slovenskej geografie, keby slovenskí poslucháči a diváci nevedeli, kde ktoré české mesto leží, že ono častokrát to lokálne je dané veľmi umelo tým, že existujú nejaké politické hranice, ale napríklad pre Bratislavčanov je oveľa lokálnejšie, oveľa prirodzenejšie sú potraviny napríklad z Rakúska alebo z Maďarska, ako povedzme zo severovýchodného Slovenska niekde od Košíc alebo od Prešova alebo od Sniny, pretože to Rakúsko aj historicky, ale aj jednoducho geograficky je oveľa bližšie a platí pri väčšine malých štátov, ktoré sú teda väčšinou u nás v Európe sú malé, že tá lokálnosť je daná v podstate len politicky nakreslenou mapou. A čo ma možno privádza k tomu, že Európska únia je pomerne aktívna v tom, že kazí to tým vládám, aby si tam pestovali nejaký ten poľnohospodársky protekcionizmus. Platí to aj pre túto sebestačnosť, ktorú aktuálne v Čechách navrhujú? Je tam nejaká realita, že sa stretnú s komisiou z očí v oči? Určite. Zatímco bych řekl, že u iných vecí to môže byť spornejší, tak ty rozsudky Európskeho soudního dvora ve věcech tohohle ochranářství trhu jsou ze 70. let a je to jedna z nejkonzistentnějších věcí, co ten Evropský soudní dvůr dělá. A věc, já jakožto euroskeptik, tak to je věc, za kterou Evropskou unii musím pochválit. A to je právě to pozitivní na té evropské integraci, že dokáže takhle dobře a efektivně bojovat proti tomuhle ochranářství. My jak tam píšeme, tak ono je to i proti právu Světové obchodní organizace, článek 3 té všeobecné dohody o clech a obchodu zakazuje to samé, ale to, v tom mezinárodním právu, v tom právu WTO se to nevymáhá tak snadno, trvá to dlouhá léta, než se vůbec něco rozsoudí a Evropská unie v tomhle je efektivnější a nemůže být žádných pochyb, že pokud by se něco takového přijalo, takže ten Evropský soudní dvůr by to zrušil. Nicméně také ty zemědělci taky můžou hrát o čas a třeba ty dva roky, nebo nevím, jak dlouho může trvat ten proces, tak třeba jim to bude stačit na to, aby zvýšili ten svůj podíl a ti cizí výrobci už možná budou mít mnohem těžší vstup potom. Takže možná se hraje i takováhle nečestná hra, kdy oni vědí, že to stejně prohrají, ale ten lag, jak to říct česky, ta mezera časová jim třeba stačí na to, aby upevnili tu svoji pozici. U nás, ano? Já jenom, že v této souvislosti je hrozně zajímavý, že často obhájci nebo kritici Evropské unie se neschodnou na té debatě o tom, zdali Evropská unie nám pomohla žít v míru a prosperitě po druhé světové válce. A my v té studii mimo jiné citujeme Ludvíka von Mises, který napsal knížku Omnipotent Government, do češtiny nebyla přeložená, ale asi by se to dalo přeložit jako Všemocná vláda, kde on v podstatě je zastáncem nějaké formy integrace, a to zvlášť formy integrace, která bude bojovat proti těmhle těm představám soběstačnosti. A on právě jeho argument je, že druhá světová válka a první světová válka také do určité míry byla původně v Německu postavená na tom, že v akademické sféře lidé začali uvažovat o té německé soběstačnosti. To znamená, že jeho argumentem je právě to, že ta určitá forma integrace je v Evropě nutná právě proto, aby ty jednotlivé státy byli určitým způsobem donuceni k tomu mezinárodnímu obchodu, protože, jak v té studii citujeme neznámého ekonoma, že když nepřejde zboží hranice, tak ho musí nutně ty hranice přejít tanky nebo vojáci.
Takže to si myslím, že je jakoby zajímavý, že v podstatě tahle ta debata v Evropě je stará jako stovky let. Ja som sa teba práve chcel spýtať, že ja teda zvonku vnímam americkú agendu ohľadom poľnohospodárstva a potravín skôr smerom k proexportnosti, že tlačia cez medzinárodné zmluvy, snažia sa otvoriť trhy pre amerických poľnohospodárov, ale ten opačný pohľad, že existuje tento protekcionizmus, alebo je to takto vnímané aj v Spojených štátoch, že domáce americké potraviny lepšie ako nejaké juhoamerické, alebo skade sa tam dováža? No tak určitě ve Spojených státech je častý ten trend té lokálnosti. To znamená, že já jak teďka žiju v Kolorádu, tak tady, když je něco vyrobené v Kolorádu, tak je na tom napsáno velkým písmem jako kolorádský med, kolorádské hovězí. To znamená, že tenhle ten trend tady určitě je patrný. Na úrovni federální je nejčastěji zmiňovaná ten paradox, kdy co se týká importu potravin, tak je obrovská regulace na import, respektive jsou obrovské cla na import cukru. To znamená, cukr se v podstatě pěstuje pouze nebo zpracovává pouze v USA a je drahý, protože import je to. A naopak tlačení exportu kukuřice, která je podporovaná a jsou na ní obrovské subvence, což je dokonce i, je to docela zajímavé, já tady, aby mi kamera viděla do obličeje, tak jsem si zvednul počítač Coca-Colou, mám tady celý box Coca-Coly a je to Coca-Cola mexická a ta se vztahuje k té tvý otázce, protože tady se dá koupit v Americe pouze mexická Coca-Cola, protože to je jediná, která má to původní složení a obsahuje cukr a ne high fructose corn syrup. A ta Coca-Cola je jako extrémně drahá, protože jsou na ní ty cla. To znamená, když se sem dováží Coca-Cola s cukrem, tak stojí jedna Coca-Cola dolar, místo toho, aby stála 10 centů jako Coca-Cola americká. Takže do určitý míry ta politika tady ten trh taky pokřivuje. A ten cukr a kukuřice jsou jakoby nejčastěji uváděný příklady toho, jak zájmové skupiny v USA tlačily na stát dlouhodobě, aby tyhle ty regulace zavedl. Takže pravá americká kola je od Jesusa z Tijuany. Přesně tak. A ono to je docela zajímavé právě v té Evropě. A to možná souvisí i s tím, co říkal předtím Martin. Jo. Coca-Cola je hrozně zajímavá v tom, že Coca-Cola vyráběná v Kijích, v České republice, tak má úplně jiné složení než Coca-Cola vyráběná v Rakousku. A já třeba osobně preferuju tu Rakousku právě proto, že ta se blíží tý mexický víc, to znamená obsahuje cukr a ne ten high fructose corn syrup. A teďka je docela zajímavý, jako do jaký míry takovýhle případný nařízení může ovlivnit to, jaká Coca-Cola se může na pultech českých řetězců prodávat. To znamená, už se do budoucna bude pravděpodobně moc prodávat jenom česká Coca-Cola, vyrobená v Kijích a nikoli rakouská Coca-Cola vyrobená v Rakousku a každá má jiný složení. A Slovakia chips vyrábané v Čechách budú mať problém u nás a naopak kozel, ktorý sa varí niekde v Šariši či kde, tak bude absolútne v pohode. A ja myslím, že týmto americkým príkladom sa tak pekne blížime k záveru, ale ešte sa vás pýtam, aké boli vlastne reakcie na tú vašu štúdiu, lebo toto je aj u nás taká ťažko komunikovateľná vec, že tá sebestačnosť je vlastne tak nejak mýtus a vlastne vôbec nepotrebujeme. Dokonca je škodlivá, ako vy ste to tam priamo napísali, že je nebezpečná. Je u vás publikum, ktoré tomuto rozumie? My sme tam tím, že jsme tam napsali spoustu těch argumentů a vyvrátili jsme vlastně ty tři argumenty, co říkají ty předkladatelé, které všechny jsou naprosto nesmyslné, jakože díky soběstačnosti se zvedne kvalita potravin a tak dál. Tak tím, že jsme tam dali pro každého něco, tak bych řekl, že to zaujalo celkem široké spektrum lidí. Dneska třeba o tom vyšla zmínka v časopise Respekt, který je
který běžně asi bychom neoznačili jako libertariánský nebo klasicky liberální, je takový spíš levicově liberální, ale na některé ty argumenty slyší ta část toho politického spektra na jiná část. A podle mě ten třeba ten argument s tou ilegalitou podle evropského práva je, já to samozřejmě nevím, ale zdá se mi, že to je to, co přesvědčilo nakonec tu stranu Andreje Babiše, že aspoň prozatím to má stáhnout. A teď poslali to do druhého čtení, protože, jak jsem říkal, ten zákon samotný je implementace evropského práva, takže oni nemůžou to tam někam zašantročit až do konce volebního období, jako by mohli s jiným zákonem, který vlastně nechtějí prosadit. Tohle nakonec nějak projít musí, akorát bez tohohle pozměňovacího návrhu. Takže teď oni musí vymyslet, co s tím, aby se teda koza, aby se vlk nažral a koza zůstala celá, tak? Samozřejmě vlk i koza musí být české. Za to ich platíme, aby prišli na to, ako si poradiť so svojimi vlastnými zákonmi. Páni, chcete ešte niečo dodať k tejto téme, ktorá nás bude ešte mátať, myslím, že dlhé roky? Ja bych ešte asi možná dodal jednu vec, že jak si ptal na to, jaký sú ty reakce, tak myslím, že väčšina reakcí se dá rozdělit na dvě skupiny, a to jedna, my jsme taky to zmiňovali v té studii, že ta příběh bootlegerů a baptistů, to znamená lidí, kteří něco podporují, protože tomu skutečně věří, a druzí, kteří to podporují, protože z toho mají nějaký budoucí zisk, tak samozřejmě ty, kteří z toho mají budoucí zisk, tak nepřesvědčíme. Nicméně mnoho lidí, kteří podporují potravinovou soběstačnost, takové té představy toho lokálního, větší kvality a té environmentální bezpečnosti, tak si myslím, že to v té studii úplně nepadlo, ale nebo padlo částečně. Martin to často zmiňuje, tyhle ty věci, že je naší jakoby morální povinností se na tom trhu, jakoby být otevřený tomu trhu, protože tím, že se nesnažíme o potravinovou soběstačnost a obchodujeme na světových trzích, tak nejenom, že pomáháme nám, protože máme levnější a kvalitnější potraviny doma, ale zároveň pomáháme udržet, díky velké provázanosti celého světa, tak pomáháme udržet tu bezpečnost potravinovou po celém světě. A to si myslím, že je jakoby málo akcentováno vůči těm lidem, kteří skutečně věří v podpoře lokální produkce a k podpoře životního prostředí, tak aby, že díky té provázanosti a tržním signálům a cenovým signálům, tak je potřeba podporovat obchod i proto, aby jsme pomáhali jiným částem světa, nejenom České republice nebo Slovenské republice. A jestli můžu krátkou poznámku, poslední zrovna, nebo aktuální, zrovna dneska Vietnam ratifikoval obchodní dohodu s Evropskou unií, a takže potravinová soběstačnost Česka i Slovenska se sníží, protože teď k nám bude proudit vietnamské zboží bez cel, a je to skvělá věc, protože to pomůže chudým vietnamským farmářům. A pomůže to i nám, který máme radí fo a pražené rezance, ale myslím, že to byl super argument na záver, že v podstatě tím, že každý se soustředíme na to, každá krajina, aby jsme byli čo nejefektivnější, a nesnažíme sa každý si tu pestovať tie svoje jahody a banány a zemiaky a papriku, tak vlastne v globále tých potravín je viac, a tým, že sme globalizovaní, sú na jednom trhu, tak aj pre krajiny, ktoré zažívajú nejaké problémy, je jednoduchšie dostať sa potravinovým zásobám za relatívne rozumné peniaze, bez toho, aby boli ohrozené zdravie ich obyvateľov. Tak ako to bolo ešte pomerne bežné 70-90 rokov dozadu, nielen v Afrike, ale aj v mnohých, mnohých iných štátoch. Super, ďakujem vám za účasť a dúfam, že za prvé vaša analýza zabere na 105% a váš náš pán premiér definitívne odpíše tento nápad do väčších lovísk, a verím teda, že sa ešte stretneme niekedy na budúce, keď zase niečo zaujímavé napíšete, vydáte, pripravíte, my si to určite všimneme a ozveme sa. Zatiaľ díky. Díky.
some sense.